Jste měli mrznout. No, přesně tak. Hej, jdem. Dělejme to, jdem. Stále bys se vám vyplo. Co to děláš? Viděl jsem, že přituhlo. Šel jsem se podívat, jak se ti vede. Je to hrozný, když jsme vyjížděli, bylo krásně. Tak jsme se to zvrhlo. Přinesl jsem ti. Rukavit. Díky. Necítím už ruce. Aby se začal. Díky. Tak můžu nějakou megatonu na hlavu. Já se zatím půjdu tamhle na Roseckou a počkám tam. Běž, sejdem se po závodě. Hodně